Martin Hamzavlá, já jsem Ústí nad Labem a jsem místopředseda společnosti Allen International. Rád bych vám dneska přednesl pár svých myšlenek a vizí o tom, kam dle mého názoru směřuje mobilita. A pojďme tedy na první slide, jenom velmi krátce o mě. Společnost Adler je firma, která obchoduje s reklamním textilem, momentálně v 12 státech Evropské unie. Začali jsme jako dva kluci, společníci, po 12 letech jsme se dostali na tuto pozici. Druhá věc, podnikáme bez korupce, je další aktivita, za kterou stojí, možná se slyšeli toho banneru, to je projekt, do kterého jsme se pustili s pár dalšími lidmi, který má za cíl ozdravit naší zemi tím způsobem, že umožňuje podnikatelům, aby se postavili za svoji vlastní firmu, řekli, v mé firmě se nekorumpuje, ale já se o to postarám, a současně, aby tím, že se přidají k tomu projektu, začnou virálně šířit tuto myšlenku na svých fakturách, dodacích listech, e-mailech a tak dále. To je projekt, za kterým také stojím, Prograj, jelikož jsem velký patriot ústecký. Ta vize, kterou dneska mám prezentovat, musím říct, že jsem k tomu potřeboval hodně odvahy, protože to je takový možná mladický nápad nebo věc, která mě funguje už 8-9 let a pořád jsem hledal nějakou evidenci v okolí, jestli to je nesmysl nebo není, a minulý rok jsem byl oceněn podnikatelem roku Ústeckého kraje a říkal jsem si, asi možná mám odvahu do toho jít a odprezentovat to. Tak vás prosím, abyste přijímali ty slova možná s otevřenou hlavou a možná jenom si říct, ježišmarja, není na to možná něco, není to možná trend, který někam pokračuje. Možná je to tedy ta klukovská vize, ale představte si, že bychom žili ve městech, kde nejsou zaparkována žádná auta. Kdo z vás prosím vás dneska hledal místo k parkování? Kdo z vás dneska stál v zácpě a nemohl se dostat včas, kam potřeboval, nebo měl s ním problémy? Kdo to znáte, prosím vás? Kdo z vás nemůže v autě při řízení vozidla pracovat nebo volně třeba spát? Dobře. Koho z vás, prosím vás, by zajímalo ušetřit nikoli v procenta TCO na provozu flotily, ale třeba 70 nebo 80% nákladů na provoz flotily? Jaké by to bylo, kdyby něco takového existovalo? Možná vás potěší, existuje jedna věc, která je průlomová. Možná to víte, možná to nevíte, ale ve Spojených státech v červnu minulého roku ve státě Nevada byl uzákoněn zákon, který umožňuje, aby se na silnicích tohoto státu zkoušela vozidla, která jsou autonomní. To znamená, že nepotřebují řidiče k tomu, aby se pohybovala po silnici. Možná víte nebo nevíte, ale firma Google do tohoto projektu investuje nemalé prostředky. A ten důvod je samozřejmě ten obrovský biznis, který zatím je. Ale pojďme se podívat na implikace, co se stane, když lidi přestanou řídit auta. Za prvé, to nejpodstatnější je, že velmi pravděpodobně zanikne okamžitě potřeba osobního vlastnictví auta. Kdo z vás máte radost, že máte prosím vás vlastnictví auta, že platíte ten leasing, že prostě ho musíte parkovat, čistit, uklízet, opravovat, starat se o ně? Uvědomme si, že my nepotřebujeme auta k tomu, aby jsme vytvářeli svůj status, my potřebujeme mobilitu, my potřebujeme se přepravit z místa na místo. To je naše potřeba. Proto taky tolik z nás už dneska nemá koně, protože už nepotřebujeme prostě jezdit na koni, máme nějaký lepší prostředek a prostě čas jde dál, možná budeme mít jiné prostředky. Takže pokud zanikne osobní vlastnictví aut, tak se stane jedna úžasná věc. Ty vozidla, která budou v terénu, nebudou naše, budou nějakého systémového providera. Nebudou zaparkovaná, nebudou jenom pro nás, ale budou sdílená. Tím se odstraní jeden ze zásadních problémů, který dneska máme vlastně ve sdílené mobilitě, že musíme někam přijít, že musíme něco vyzvednout, že musíme něco uložit, že vznikají přepravy mezi. Pokud ty auta budou autonomní, tak prostě si ho objednáte, to auto pro vás přijede, naloží vás, odveze vás a už ho nikdy neuvidíte. A zaplatíte jenom náklady na ten okamžik, kdy jste ho používali, a samozřejmě na tu energii. Co se stane dál? Jelikož to vozidlo v přírodě existuje něco, co se jmenuje biomimikry. Je to vlastně o tom, že můžeme kopírovat přírodní principy, nemusíme vymýšlet vymyšlené. Příroda má jedno zásadní pravidlo, přizpůsobuje formu toho, co vzniká, požadované funkci. My dneska máme auta tak, že když se nám narodí nový člen rodiny, tak okamžitě zvětšujeme auto, přemýšlíme, že jednou za rok pojedeme do Chorvatska, potřebujeme kombíka pro 5 lidí, ale v zásadě zbytek roku jezdíme sami.
Kdo z vás to takhle přemýšlíte, když dimenzujete nákup vozidla? Každý prostě. Dimenzuje na svoje maximální potřeby, nikoliv na svoje okamžité potřeby. Pokud se ovšem začne vytvářet sdílená mobilita tímhle tím způsobem, začnou autonomní vozidla, tak dojde k tomu, že vy dostanete vozítko, které je pro jednu osobu, nebo pro dvě osoby, nebo pro tři osoby, prostě na tu okamžitou aktuální potřebu. A tím pádem ta vozítka se zmenší. Navíc ta vozítka nepotřebuje jezdit 180 km hodině, nemusí na to být dimenzovaná, protože po většinu času budou jezdit jenom v rámci jednoho města. Takže pojedou 60, budou vážit 300 kg, budou jednomístná. A problém je s bateriemi dneska, že nemáme obrovské baterie a tak dále. Prostě s dnešními bateriemi můžeme takovéhle vozidlo pohánět klidně 1000 km nebo 1000 km na jedno nabití. Co se stane dál? Řešíme energetické problémy, řešíme, kam ukládat elektřinu. Představte si, že masivní počet takovýchto vozítek bude v jakýchsi skladovacích domech a bude řízeno nabíjení těchto vozítek tak, jaká je výkon sítě. Tím pádem můžeme získat vlastně úložiště energie pro zelené zdroje a můžeme naprosto transformovat způsob, jak pracujeme s energií jako takovou. Další věc je dopravní zácpy. Když přirovnám k fyzice, tak fyzikální veličina viskozita říká, že čím je kapalna hustší, tím jakoby hůř protéká městy. Představte si, že uberete na každé straně jeden pruh, že tam nebylo zaparkovaná auta po dvou stranách. Představte si, že vozítka bylo poloviční třeba na šířku nebo třetinová a tím pádem samozřejmě propustnost z těch dnešních komunikací bude výrazně větší. Další věc, která je u zácep, vlastně zácpy, jakož ty vozidla budou spolu komunikovat, což už dneska máme evidenci, že ty vozidla už umí spolu komunikovat, tak budeme schopni dynamicky měnit trasu k cíli. To znamená, že v případě výskytu jakékoliv zácpy, tak ten se dynamicky změní trasa, aby se dostali k cíli co možná nejrychleji. No a další věc, zásadní, představte si, že nebudeme potřebovat fosilní paliva pro pohon aut, protože padnou důvody, které nám brání v tom, aby jsme použili maximálním způsobem elektrickou energii. To znamená, že my můžeme řešit prach, hluk, emise, zácpy, ale i dopravní nehody. Kolik dopravních nehod vzniká, možná tady určitě jsou experti mezi vámi, kolik dopravních nehod vzniká jenom z toho důvodu, že nemá ten řidič dostatek informací, anebo že se nesoustředí na tu jízdu. Někdy ty informace ani nejsou k dispozici, když je auto za zatáčku, nevidíte ho. A proto uděláte nějaký manévr, ale pokud ty vozidla mezi sebou budou komunikovat, tak přece už takovýhle nehodám nemusí docházet. Takže pokles dopravních nehod možná o 70-80%. Tak, pojďme se podívat, co na to zákazník. Jelikož nevlastně vozidlo, nemusí platit náklad na provoz a opotřebení toho vozidla. Vím toho krátkého okamžiku, kdy je používám, takže se mi sníží cena. Jelikož jezdím na elektřinu, jde o levnější palivo. Navíc dobíjené v okamžiku, kdy elektřina je na nadbytek, takže levnější cena. Velikost vozidla je přizpůsobená té okamžité potřebě. Nižší cena. Jelikož vozidlo je rychle amortizováno, protože se vlastně během velmi krátké doby opotřebuje a na trhu vznikne velká konkurence providerů, firm, které vlastní miliony aut, tak dojde k tomu, že bude jezdit nejnovějším autem na trhu. To auto bude žít rok, rok a půl, za rok a půl bude amortizováno, bude už vyráběno způsobem, aby mohlo být recyklováno. Po celou dobu přepravy mám dělat čas něco jiného. Takže nemusím se věnovat řízení. Pojďme se podívat na bezpečnost, to znamená, nemusím se bát, že do mě jde nabourá, a na úsporu času, tím, že zkrátím čas transportu na minimum z důvodu lepší propustnosti. Tak, teďka, kdo z vás tady má něco společného s automobilkami, prosím vás? Odpověď řeknu, ježišmarja, osmina aut, protože nebudou auta stát 92% času na silnici bez užitku, to osmina aut, to prostě zkrachujeme, to bude strašný a tak dále. Mám pro vás dobrou zprávu. Opak je pravdou, protože pokud se něco zlevní, tak okamžitě vzroste spotřeba toho statku jako takové, to je ekonomický zákon. My se dneska bavíme o TCO možná poklesu o 60-80%, tak jak jsme propočítávali s panem Mužíkem zhruba, náklady na jeden kilometr. To znamená, že dramaticky vzroste počet ujetých kilometrů danou mobilitou. Aut sice bude jedna osmina, ale současně ty auta budou výrazně víc tedy používány, ujede se výrazně větší počet kilometrů a další věc, která se stane, je, že jejich životnost bude daleko kratší. Takže to, co se dá očekávat, je,
že u automobilek, který se sníží cena těch vozidel, protože budou jednodušší, materiál je kompaktnější, naroste obrovským způsobem počet kilometrů, počet vyráběných vozidel se výrazně zvýší a současně vznikne daleko širší variabilita, protože my budeme přizpůsobovat ty vozidla té požadované funkci, která od nich potřebujeme. No a materiálové toky z hlediska životního prostředí se zřejmě zůstanou na podobné nebo nižší úrovni, protože budeme používat materiál efektivně. Vznikne tady ovšem naprosto nová role, která se zřejmě zrekrutuje z současných leasingových společností nebo fleetových společností nebo půjčoven aut. A tato role bude o tom, že to budou partneři nebo firmy, které vlastní vozidla. Ty firmy budou mít velké množství vozidel v terénu a budou optimalizovat správu toho vozového parku a samozřejmě počet aut na trhu tak, aby měli maximální užitek. Budou mít samozřejmě velmi efektivní správu flotily, budou mít velmi dobrou péči o zákazníky a možná bych srovnával roli těchto firm pro mě jako roli mobilních operátorů. V zásadě poskytovatelé mobility na trhu. Další věc, která všem tady se posune a která vznikne, je jakási servisní podpora, protože poptávka a nabídka na trhu není konstantní. Spousta lidí je spát v noci, ty auta se někde potřebují skladovat, potřebují se dobíjet, potřebují se čistit. A tahle ta funkce, ta bude místně příslušná tomu danému místu ve městě. To znamená, že po městě vzniknou jakési huby, do kterých se ta vozidla uskladní, v případě nedostatečné poptávky, vyčistí, opraví, dobijou a připraví k dalšímu použití. A jakmile vznikne na trhu poptávka, tak z těch hubů ty vozítka prostě vyjedou tam, kam potřebují. Co na to ekonomika? Tak každopádně vzroste obrovským způsobem ekonomická aktivita. My se budeme muset potýkat tím transferem od těch aut řízených lidmi do těch aut, která jsou autonomní. Tam nebude prostě období digitální, že se zakážou nebo něco podobného. Tyhle ty systémy budou muset koexistovat samozřejmě. Ale tak jako, jak jsem říkal na začátku, velmi rychle se upustilo od koní, protože přišly auta a v prvních 5 letech, nevím jestli, běhali před autem lidi s parkourkem a ukazovali, protože se všichni báli a teprve po 5 letech se zjistilo, že už teda tak rychle běhat nemůžou, že to opravdu nebude efektivní, tak budeme v nějaké době transferu, ale vlastně v té době dojde k tomu, že obrovsky vzroste ekonomická aktivita z důvodu transformace na ten nový systém. Bude to o stavebnictví, automobilovém průmyslu, ale dramaticky v tu dobu také poklesnou náklady na provoz. A z toho vznikne vlastně takzvaný zákaznický přebytek v kapsách těch uživatelů, úspory jako takové, které se stanou dalším vlastně podnětem pro růst ekonomiky. To se dá očekávat. Později ovšem dojde k poklesu naftovém průmyslu, protože vlastně poklesne poptávka po fosilních palivech, což bude mít na jednu stranu dopady na naftový průmysl jako takový, ale současně i snížení ceny nafty a naftových derivátů. Pak tam budou samozřejmě úspory v oblasti servisu auta, změny v oblasti dopravní policie, třeba protože takovéhle věci přestanou být potřebné. Na závěr ve finále potom dojde k omezení stavebních aktivit, protože vozítko, jestliže váží 300 kg, tak opotřebení silnic dramaticky klesá. Současně nebude potřeba stavět nové kapacitní dopravní stavby, protože ty stavby dnešní jsou výrazně předimenzované pro ten systém, který potřebujeme. A co na to životní prostředí? Životní prostředí zaplesá, protože dneska obrovská část emisí CO2 je vázána přímo na logistiku, na automobilovou přepravu. Bavíme se zhruba o 30%, určitě mezi vámi jsou lidé, kteří to vědí lepší. Každopádně tato část se tímto způsobem může velmi efektivně během řádově 5 až 10 let změnit. Je to nový impuls, který můžeme využít. Další věc, eliminace maziv, toxických věcí. To, co se ovšem dramaticky vzroste, bude potřeba velké množství autobaterií. Takže poptávka vlastně po litiu a po vzácných zeminách. Současně vznikne problém s recyklací těch současných aut, protože po nich nebude žádná poptávka, lidi se jich budou zbavovat a ten trend bude takový, že bude potřeba nějakým způsobem eliminovat. Tak. To, co je důležité, je, že se to bude dít s námi mnou bez nás. Trh na nás čekat nebude a Google už vůbec ne. To je trend prostě. To je trend. Teď na to je potřeba nějakým způsobem reagovat. A já jsem chtěl této prezentaci vlastně projít všechny ty benefity, které přinese ten posun paradigmatu, jako je hlavní odklon od nafty, od těch fosilních paliv jako takových, pokles emisí dramatický, pokles nákladu na mobilitu, nespočet zachráněných lidských životů,
a konec se zácpami a ztrátami času v přepravě. To jsou ty věci, které ve finále potom v tom ekonomickém prostředí prosadí tu změnu a způsobí, že v zásadě tenhle ten výsledek je neodiskutovatelný. Je otázka cesty a rychlosti, jak se k němu dostat. Pokud máte zájem se do toho nějakým způsobem zapojit, pojďme o tom se bavit, pojďme o tom přemýšlet, pojďme dát hlavy dohromady, najděte si v tom svůj část biznesu a hlavně pojďme to šířit a pojďme to pustit ven, ať je to venku, ať to lidi vědí, ať si uvědomí, že existuje nějaká paralelní realita k tomu dnešnímu světu. Nějaká nová možnost, nějaká nová alternativa. Protože dneska už jsou venku informace o tom, že někdo něco dělá, ale nejsou venku informace, k čemu to vede. A já věřím tomu, že jakmile ty informace o tom, k čemu to vede, budou venku, tak už to nikdo nezastaví. A bude to jenom akcelerovat. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost, předám slovo dalším řečníkům a věřím, že jsem vás moc nevylekal. Přeji vám hezký den. Děkuji vám.